Takže paráda, teďka si jdeme koupit 75 devítkový německý tank. Koupit bez posádky. Posádku si tam dám z jinčího tanku. Tak a jdeme na to. Paráda, máme 200 000, což je na prd. Ale konečně tu máme devítkový tank, takže si ho nastavíme jako primární. A jdeme se na něj podívat, takže tak to vypadá stokový. Teďka co uděláme? Vezmeme tygra. A dáme mu tohle dělo. Tak. Paráda. Teď vezmeme tady tank. A namontujeme ho tady. Tak, proto je lepší si to dělo zbytečně neprodávat. Takže teď už tu máme konečně plný super tank. Takže tady máme fuk, tak koupíme třeba tuhle. Tak, protože se mi za to nechce vůbec utrácet. Tak, paráda. Za 40 000, to se mi nechce, já tam koupím tohle. Dobré, to ještě přežiju. Takže prodat. Dvakrát. OK. Tak a už tu máme. Jo, ještě jedna věc. Buticho. Teďka jdeme poslat do kasáren celou posádku. Paráda. Teďka tady máme dvakrát nekompletní. A teď co uděláme? Tak se s posádkou. Žádná posádka, proto uděláme tohle. Dáme tam tajgra. Tady taky tajgra. Taky tajgra. Ty skilly, těch skillů si nevšímejte, to je tam provizorně blbě udělané. Tak, a teď tu máme posádku, která je celkem špatně udělaná. Teď když dáme přeškolit, tak to máme za 100 000 celkem. Přemýšlím. Papá. Zatím to nebudu. Nebo víte co, dáme tohle. To si když tak dodělám. A máme to na 80% dělo. Dokonce tohle dělo. Takže co by ještě tady? Tady mám. Jej, danecký, to je takový podělo. To je hustý. To dělo, to je, jaké je to malé. No, co uděláme? Tady máme nižší vzhled. A já nevím, jde to prodat nebo ne. Když tak mi poradíte. Tahle kamufláž. Či odstranění smazány. Já nevím. Dáme křížek. Teda escape. Teď tu máme E75. Máme vnější vzhled. Takže tu dáme nějakou kamufláž. Stojí 225. Já nevím, kterou si tam dát. Ta 75 jich tu má o hodně víc. Poraďte, kterou byste si tam chtěli sami dát. Mně se zamlouvá tadle a ještě tadle. Takže přemýšlím, kterou bych si tam tak dal. Nejspíše asi tuhle. Ale poraďte, tohle nechám na vás. Jo, proč tvrdit. Tohle nechám na vás a poraďte mi, co mám koupit na 75.
Takže tady máme ještě automatické doplnění, takže tady si dáme malou sadu nářadí, lékárničku a hasičák, protože tenhle tank celkem často hoří. Takže tady máme 17 heček. Heček nepotřebuju tolik, bude stačit 8. Tady 7. Tak, 7 APCR. I když dáme 8, je to stejně. Tak. Za goldy nechci nic kupovat, takže šupajdo. A je to. Tak. Takže poraďte, jakou kamufláž si tam mám koupit. A když tak další tipy na S-75. Moc jsem se na tenhle tank těšil. Takže díky za slenutí a čus.